musel jsem si sformulovat takovou teorii, abych si pomohl pro toto pro mě velmi těžké rozhodnutí, protože dokonce svého času panoval ve filmařských kruzích bonmot, že Igor Chal je nejznámější český režisér bez celovečerního filmu. A často se mě novináři, zejména v 90. letech, pořád ptali, a kdy už natočíš ten svůj celovečerní film? Byl už z toho pak takový okřídený podvod. Teď už naštěstí se mě tolik neptají, to je dobře. Ale opravdu to byla taková otázka, kdy už Chal natočí ten film, protože natočil ty příběhy, vypadalo to, že má natočit ty vyjáky. Já jsem je takhle sešel s Běrnou. Přátelé, podle mého názoru je život rozdělený na určité etapy. A v každé té etapě máte nějaký úkol. Máte za úkol vyrůst, učit se, vystudovat, pracovat, možná založit rodinu, povít děti, vychovat děti, dělat nějakou velkou práci, velké dílo, duchovně hledat, duchovně nalézt, smířit se s okolím a důstojně odejít. Je možný, a dokonce velice pravděpodobný, že něco z toho nezvládneme. A já jsem pochopil, že největší chybou by bylo zmeškat tu následující etapu ve jménu toho, že jsem podělal tu etapu předchozí. Tak. I kdybyste čtyři etapy po sobě pokakali, tak když zvládnete tu další, na tom dalším schodu, tak váš život je omilostněný. A tohle je třeba strašně důležitý. Nepropadat panice. Tak jak tady jsme, všechny nás tady ještě stvořitel nechává. Nepovolá nás ještě. Ještě nás tady chce. Ještě máme šanci. Jakýmkoliv způsobem sáhnout do sebe a vydat něco dobrýho ze sebe ku prospěchu ostatních. A to je ta etapa. Jasně. Tak jsem nezaložil rodinu. Bál jsem se toho. Nenatočil jsem ten celovečerní film. Ale nechci podělat etapu, která teď je přede mnou a která se pomalu rýsuje, ve kterou věřím. Prostě se trochu polepší. Aspoň trochu. A když budu moct, trochu to s váma sdílet. A pořád dokola nám všem udávat naději, bratři a sestry.